Naštěstí neprší. Michale, ne, když ti říkáš, že se mnou nikdy neprší. Ty vole. No, se blížíme k tomu tvýmu místu, takže. No, tam kde jsem Monomost, jo. No. K tomu jsme projeli. K tomu kempu. No, tady zůstaneme tak nejde, ale jedeme zpátky. Já nemůžu. Ty vole, ještě, že mám tolik dovolených. Když tady zavoláš, že se ti to rozbilo. Ty král. Co tam je ještě? Ježišmarja. Koho to vezeš sebou? Přestává, jo. To už jsi říkal předtím, ty vole, rozestalo se jako kráva. Naštěstí jsme to zachytili. No.